Jde to? No co ty? Povídej. No, ale něco mi řekni. Jde to? Co to? Hihi. Ty tak meleš těma nožkama. Ba. Bu. Co je to? Ona je tak vždycky povídat někdy, víš, tak jako... A? Vždyť tam pěkně. Měla si večer, když má spát, tak to stejně, když se povídáš. Kam ty se mi zpracuješ, ty beberko? Kam? No kam? Kam? No? A? Bu. A? Ale já to vidím, že tak sleduji, co mi a taky neví to nějaký, že mi nějak jako extrémně vyrostla, víš? Jo, je veliká. Nie, no co? No povídej si mi. Aha, ty jsi sprajcovadlo malé. Ty jsi malé sprajcovadlo? Mm.